A můžeš video hrát? Já tě nevím. A když se jako pokusíš hodně dobře to zmáčknout? Tak už jo. Tak už jo. Vidíš, ono občas do toho dobře fláknou, není úplně na škodu. Ach jo. To už Daťák, já tě vítám. No, děkuju. No. Jak se těšil, až se ponoříme do tohohle světa, kde akorát všichni na nás nadávají, protože to hrajeme špatně? Nemohl jsem se dočkat. Podívej, kamaráde, tamhle chlapec. Zvykni si, je to jako ten Stockholmů syndrom. Mimochodem, chtěl bych ještě dodatečně poděkovat, jak z nám minule vystřílel všechnu munici z Bastarda. Myslím, že nám to hodně pomůže v našich cestách. To bylo, ale... neplánovaně. Jako já vím, že to bylo za testovacím účelem, no. Víš, co miluju? Jedna věc, co zatím miluju na Exodusu. Jako máme tady pět ran. Co neironicky miluju na Exodusu je, jak toho Bastarda dokázali udělat ještě horšího. Mm. Já neironicky ve hrách miluju příšerný bouchačky. Já je strašně miluju. No jo, ale tohle je tak trošku... On to je úplně extrém a je to lepší. No tak si taky všimni, že ta postava taky pomalejc chodí a všechno je pomalejší, takže ono to k tomu tak nějak jako... Já jsem taky každým rokem pomalejší, takže ono to jde jako vrána k vráně. Hele, Daťák, můžeš pro mě něco udělat? Ne. Zkus udělat 360 a během ní se postupně rozlížet. tady můžeš, dobře. Ale co ještě můžu? Já nevím, jestli si... My ty munice nemáme na rozdávání. Ale to stačí. To jsou věci. To je jenom, aby lidi totiž věděli, my jsme včera o půlnoci hodinu opravovali naše potíže, kdy Daťák nemohl mířit. Jde si pro tebe, no. Jde si pro tebe, chlapec, jedna krabovitá. No a nakonec jsme zjištěli... To jsme viděli už minule, co, chlapka? Mhm. Nakonec jsme zjistili tím, že to bylo tady naším streamovacím programem. No tak. Ale můžeš se nějak podívat, kolik máme nábojů? Nějak to šlo. No, šlo to v Last Lightu, otázka je, jestli to jde jo, tady, jo, tady to jde taky, ale já jsem se nedíval To nebude ono. To nebude ono. To je plynovka. Fakt? Nevím, co mačkáš teďka, ale definitivně to taky není ono. To taky nebude ono. Zbabělče. Inventář. Batoh je tabulátor. Deník je alt, tak to bude podle mě v jednom z nich. Počkej, to bude tady asi. Víš, co by měli udělat? To, co měl Condemned, kde si podržel Erko a on ti tam vytáhl zásobník a podíval se do něj. A to je batoh. Tady není munice, co? Počkej. Co když připneš nahoře na tu kategorii zbraní? Počkej, mě tam někdo. Počkej, já jsem nechtěl kategorii zbraní, mám... Počkej, jak to že? Jak to víte, on Daťák poprvé hraje videohry, musíme mít trošku schovývalosti. Daťák, ty jsi jako cibule, když se k tobě někdo přiblíží, chce se mu brečet. Protože tak geniálního člověka nikdy v životě neviděl, psal jsem si to už na Twitter. Sem, prosím tě, dej mě to. Ukáž, je to tady? Není. Já furnuju tu propisku. Ale na levo je batopeňka. Batopeňka. Kaj. No, tak se ukáž. No, já se ukážu. Jasně, že to tady není. Ale na to je přímo speciálně klávesa. Jo, že ji zatím jako nemůžeme najít. To neznamená, že tam není. Já bych řekl, že jsme neschopní, ale vzhledem k tomu, že jsme včera večer hodinu řešili naše primovací potíže. Úspěšně. Ale... Kamaráde, já nemyslím, že na to je klávesa. Je. Je 40. No, není no. To je skvělý, už se ani nestřídáme, už obahneme zároveň. Počkej, nedělej teďka nic. S kým něco mám dělat, jo? Zmlkni. No, já sleduju. Já tady urputně sleduju. A jsem teda na tebe zvědavej. Protože já si začínám silně myslet, že na to tlačítko není, Daťák. Já bych byl rád, kdybych se mýlil. Musí bejt. Počkej, použít interakce. Ne, schovat zbraň taky nechci. Inventář zbraní podržet tabulátor, ale to je... To je teďka na batohu, tak počkej. Počkej, dáme inventář zbraní na jiný buton. No, jo no. Daťák, počkej, však my na to přijdeme. Počkej. Kdyby tam šel nastavit ještě další klávesa, bylo by to fajn, no. Kdy jsi to našel, tady?
Na F13. Používáme k něčemu Bčko? Používáme k něčemu Bčko? Údajně ne. No, no sláva. Ty jsi měl normálně pravdu, člověče. Výjimečně. Ale proč to teda jako nebere... Já se můžu podívat až s prodlevou. Proč to nebral ten tabulátor? By mě zajímalo. Protože batoh je na podržení tabulátoru a tohle bylo taky na podržení tabulátoru. Aha. Takže si vlez do batohu a tím se zrušil tenhle interface asi. Hele, můžeš pro mě něco udělat? Počkej, normálně bugl, jo, funguje. Mhm. Dobře. Můžeš pro mě něco udělat? No, povídej. Vlez do toho letadla. Mimochodem, koukám nahoře vlevo a vpravo Žartěmovi krvácí obočí. Nevím ani proč. Podívej se na to AKčko, co je tam v kokpitu. Kokpit je tohle, že jo? Mhm. Hmm. To je, viď? To je, viď? No. A teď je otázka, jestli jako jo, nebo... Já jsem si myslel, že tohle je klobouk. No, vypadá to takhle z dálky, no. Teď je jako otázka, jestli jo, nebo jestli ne, protože... Podívej se, jak moc to zoomuje. Moc to je docela dost. Já nevím, no, já bych neřekl, že to je hodně. Počkej, já to zkusím zvenku tamhle na chlápky. O, a tak jde to, no. Jako jo, no, ale... A myslíš, že by se nám to nehodilo? Jako definitivně hodilo, jo, ale mě jde spíš o to, že když se potom dostaneš do nějakých stísnivých situací, pak nemáš normální zaměřovač. No tak se to udělá... Jednoduše no, to já jsem zvědavý, jak to zase vykouzlíš. Už vidím, jak po tobě půjde 20 chlápků a ty se tam budeš hrabat batohu. No, tak se to zatím necháme takhle, až bude potřeba. Ale mně to je víceméně jedno, já bych používal toho bastarda, ale nějaký vůl tady minule vystřílel všechny náboje, takže mám země útrom. Bastard se používat nebude. Nějaký bastard vystřílel z bastarda munici. Nebo kdo by vůbec měl hrát, toť otázka. Naťák, ty už hraješ asi tak 2 hodiny. Pořád se ti podařilo nezemřít, takže hele, pokračuj dál ve svojí cestě. No, dobře. Altem byl deník. Jo. No já jsem zvyklý na šipky, no já se přiznám. No jo, protože to bude 95 let a zažil si ještě totáč. On se, počkej, vrať se! Ono se to pořád hejbe. No, tak to je ten kolize. Ruský valčík, no. To je kolize modelu. To už živý není. Nebo... Ale víš, co máme dělat? Jít zpátky do vlaku. A víš proč? Protože hledáme inženýra Kresta, který nám opraví rádio. Mimochodem jeho jméno zní jako zubní pasta. Já jsem myslel, že aby jsme se nebáli, no tak dobře. Pokud to má i nějaký smysl, tak pro mě za mě já v pohodě. Já jsem tady o to, se mnou se přeci bát nebudeš, no ne? Nedělej to. Já jsem chtěl deník. No, ty jsi chtěl deník, ale já to pak nemůžu já ovládat. Já jsem chtěl číst, já se ještě učím, víš, tak... No to jo, no, to se učíš, ale v nevhodnou dobu. Já to tady teda... Jako musím říct, že ta cesta zpátky byla klidnější, než jsem očekával. No, tak víš co. A? Hele. Kde je světlo, tam je cesta, no. Někam nepochybně. Já už vidím jenom, jak se Artyom vrátí se svítícím batohem. Bioluminescentní hub. No, takový to stridomilery, podívej, co jsem našel. Ježiši, vyhoď to, Artyome. Ale já jsem právě myslel, že to je ta bioluminescence, extrémně vzácná právě mutace, že jako to není na každém kroku. Jak vidíš, tak to vzácný není. Ježiš, Aňa. Ale vypadá jsme jako... Hervorx a ještě pořád není plešatá, takže... Oni kľové. I Katia, i dočka jejo. Katia ještě i medsestra, kstati. Tak jo, no. Jasně, až bude zlomeninu léčit cementem, tak uvidíme. Z toho se nenají ani to děcko. No tohle už vypadá líp. Jako nevypadá to špatně, no, na to když si vezmeš, že žijou ve světě
plným kultistů a bioluminescentních hub, tak tohle je ještě docela respektovatelný, si myslím. A hlavně není to jenom textura a rajčat, že jo? Jako vypadá to líp než moje včerejší večeře, takže... Tohle už vypadá zajímavě. Ta Millerova osobní bednička. Doslova. No jo, no já vím, že jsem skvělej. Jo hele, jestli ti někdo nabídne nějakou odměnu, okamžitě to vem. Да, дядя Артём, спасибо. И жена у вас хорошая, добрая и красивая. Ано йо. Я се садим, что добывал някий 60-летий зарослый хлоп. Мислишь? Нам с ней все. Да нем, если возьмешь, что Барта Симпсона добывает 60-летая женская, так? Ну, так не мыслишь 60-летая, а женская, йо, ну. Катерина сообщила нам важную информацию. Миллери, не ни ти зима на ноги? Koukám, ta podvýživa tady v metru začíná nabývat seriózních situací. Já bych se docela bál nares. Mě by docela zajímalo, jak dlouho trvá, než se člověk na něčem takovým naučí chodit. Já bych řekl, že hodně dlouho. A já myslím, že jako tady v metru, nevím proč, ale mám takový tušení, že narazit na nějakou extrémně kvalitní rehabilitační instituci nebude úplně to nejlehčí. Jedna stojí přímo tady. No, já mám taky otázku, no, je to spoustu otázek, aspoň se to uložilo. Doufám. No tak, dopovídej. Naťák, ty nerespektuješ příběh téhle videohry. Popravdě, moc ne. Руководство Москвы – это так, местное самоуправление, по сути. Так что сейчас нам нужно как можно быстрее преодолеть этот проклятый мост. Jo, dobře, no. Tak jen do toho. Na co čekáš? Vsadím se, že to všechno budu muset odřít já. Samozřejmě, tak ty seš tady teďka, že jo? U kormidla. To je Jermák. To je Jermák, no. Má taky jako i ten pivecký hlásek, jako kdyby do něj jela okena od rána do večera. No tak taky, že jede. Co ty chlapče tady? To karev! No tak nevím, jak moc se dá s batohem chodit, nenápadně je, hele. To je ta plynovka! Sekáč. Ono by si možná myslel, že inženýr Tokarev pojmenoval tu pistole, ale ve skutečnosti on je pojmenovaný podle té pistole, víš? Já bych se možná ani nedivil. Musíš držet tlak nahoře, jinak to jako kdyby zná nepřátelé plival. Tak zase záleží, jaký by ten Artём měl dech, že jo, ono jako... Je pravda, no, že v metru myslím, že na tohle lidi moc nedbají, vzhledem k tomu, že většina lidí v reálném světě na to moc nedbá, vej, daťák. Ano, cítil jsem tě jednou, no. Bylo to strašný. Já se omlouvám. No tak jo, no. Tak vypadá relativně na změnění od minulého metra teda. Ne, na přehlídku. No, to je možná jedině dobře. Jo, ale pro Anču, ne pro tebe. No. Lehče bude tak. Naděl, ty jsi tak strašně zapšklý člověk. Nejsem. Ty máš být rád, že tady máš nějaký tovaryše. To ty ti podržej. Tom nejhorším. A nebo ti podržej. A ještě držkuješ. To je to horší, no. Titulky by bodly. Nevedeme. Já vidím, no. Každý titulky stojí peníze. Jako máš pravdu, no, někdo je musí překládat. No. Idiot. A to je tady, idiot. Ježíš, tak se dohodně, tak kdo chce mluvit. Máme jenom dvě uši, viď? No. A my tu to okopališ. Окупантов ждем. Непаш, мы закопаны. Пока правда только на четырех ногах или с крыльями. Так он на то, что ему миришь на голову пушкой, так как он и пора, чтобы это мог страпло. Ну и типа какие-то. Напумпуй там к сыну. На бандитов похоже. Так да то. Порт собираешься. Дальше до семьи пта. А ну ду. Что мы за бухачку? Не люди. Мы от инвентарна. Будь осторожен. Asi jo, no jasně, protože tady je to... Je to takový no. To Yeti, no. Ne Yeti, ale že tam jsou ty vruby toho. Toho plechu.
их там всех. Ну, какие разбежаться не успеют. Ale vypadá kompaktněji, než v minulém metru. Vypadá, no, protože nemá tu dřevěnou pažbu. Je modulární. Spíš ošizená. Ale nechceš tam hodit jedno kvéčko? Nevydrží nám to ještě chvilku. Zkus, jako... Ale, já si dřív zahraju, mě to je jedno. Tak. By mě zajímalo, jak daleko bys mohl jít, než narazíš na neviditelnou zeď. Asi moc daleko ne, já si spíš myslím, že by tam byla radiace nebo voda. Protože oni říkali, že to chtějí udělat otevřenější, no. Tak ono zase otevřenější a otevřenější, že jo, vem si, že tady taky moc nemůžeš, že když máš všude vodu, tak máš jenom ty... Nahoře třeba u toho kostela, jak bylo, tak tam se taky moc neposouváš, nebo... Jo. Ty tomu říkáš kostel, já tomu říkám hromada dříví, no. No, tak to už zase potom ale záleží na každém. Hele, už ti trošku tlaku došlo. No, tak ale to bude, neboj, že? Když budeš hrát se mnou, tak zase ti brzo naroste. To je fakt, to souhlasím. Jak příhodně tady je ta cisterna havarovaná, viď? Hele, koukej, to je budova. Tam za tím chlápkem. Tamhle je hlavně hajzlo. A toho si nevšímej. No jo, tam je fakt budova. A teď otázka. Dá se tam dostat? Tak jako... To prozlídí, no, jestli někde budou další příhodně překlopený cisterny. Tak, aby tady udělali asi... můstek přesně pro Artěma. Tady asi tam to vypadá... Seká se to jako svině, ale tam to vypadá, že nalevo. Že myslíš, nalevo byl nějaký člun. To jo. Vlastně tím člunem bych tam mohl. Otázka je, jestli to můžu... Jako jestli budeš dělat nějaký kraviny, jo. Tak nejdřív hoď to kvéčko, ale jestli se najdeš nějakou cestičku, tak proč ne? Ježíš, no tak dobře, hodím ale si kvéčko. Ale je to na tobě, jo. Já ti do toho nechci kecat. Chci ti do toho kecat. Já vím, no. Jo, ty to bereš úplně okolo, jo. Já myslím, že kdyby šel trošku dopředu. Myslíš tam? Otázka je, plejtváme teďka filtry nebo ne? Ne, teďka no, ne. Tak si dělej co chceš, no tak to je víceméně jedno. No tak teďka už jako pohni. Teďka už zase hnout nemusíš. No, tak vidíš. Co, můžeš? Můžu. Ty můžeš! Já můžu všechno, ale otázka je, co mě to dovolí, Daťák, že jo, co mě to nechá. Rok 2019 na ty videohry podle toho konečně začínají vypadat. Tudy nemůžu, no. Byl jsi někdy na vodě? Ne. Bylo mi jako na vodě. Tak to zase k tomu sednul ten pravej. Otázka je to... Otevři tu mapku, když tak. No. Je to ten ostrov, co je tady blízko, nebo ten, co je tam dál oddělený? Ten, co je v tom levém spodním rohu nad tou izolačkou. Nalevo od toho to bílýho křížku. To bude možná ono. Protože jestli to ten blízko, tak by, to bude ten blízko. Myslíš, jo? Počkej. No. To bude ten, co je tady v té oblasti, podle mě. Já si nejsem tak úplně jistý. Musí to být. Podíváme se. Ježiš. Podívej, já vím, že oba máme orientační smysl, jak kdybychom byli slepí netopýři, jo, ale... Koukám! Tak. Funguje Ečko, nefunguje dvojitý Včko a nefunguje ani Alt. Bezvadný. Jako musím říct, že Artyom je docela odvážný, že věří takhle jakýkoliv... ...loďce. Tak zase co jinýho mu zbývá, že jo? To budeš úplně okolo, jo? No protože tam asi nedostanu. Daťák, musím říct, že my máme značně odlišný styly podle toho, jak hrajeme videohry. Tak počkej, tak teď ti to můžu ukázat. OK. Já jenom plně čekám, že tak během 10 metrů trefíš na neviditelnou zeď, víš? To je možný, ale... Když se laskavě podíváš, tak tudy... Já vím, já chápu, co se tady děje, ale nemyslíš, jako kdybys třeba vystoupil a prošel se tam trošku ještě no, jako blíž jo, nohama. Dobře. Sice zjistíš, že se spletl, ale dobře. Hele, když zjistím, že jsem se spletl, tak to nebude poprvé ani naposledy. No, a budu za to zase moct já. Ale já jsem nemyslel jako sem. No tak kam? No tam jako. No tam, dobře. Ještě nepomalej.
Víš co, nemáme se rádi, ale za to se aspoň nedokážeme domluvit. Tak jestli to bereš jako výhodu, no tak budiš. Víš co, možná na té loďce nebylo tak úplně špatně? Možná přece jenom nemáš ty nejhorší nápady. Co jsi to víš? Ale já je slyším okolo, to je to. Takže říkáš okolo na člunu, jo? Já nevím, jestli si tím pomůžem, to je to. Mě totiž zajímá, co tam je. Dívej se na ten barák a otevři mapu. Bych mohl, no. Je to ten malý ostrůvek, no, ale... Ono se to tam páří. Ono se to tam hemží. No, ono toho je nějako hodně. Je toho až moc. Na můj vkus víc než moc. Takže na člun, jo? OK. Já myslím, já že to bude... Já jenom víš co, mě jde o to, že ona ta objížďka není zrovna malá. Je dlouhá, no, já si myslím, že mi tam sežere ta ryba. Já myslím, že tě spíš blokne neviditelná zeď. Ale tady... jsem rád, že oba máme úplně odlišné obavy. Tady by dodává to tomu novou perspektivu. Ach, protože jo, podívej se, kam až budeš muset jet. No dať, jak to není realistický. Mně se tam taky moc jako nechce úplně. Ale jak se tam dostat pěšky? Počkej, tam počkej, až přijdeme do toho zatraceného baráku, tam budou dva prázdný kastroly a schlastaný Ivan. Myslíš, že tam vůbec někdo bude? Hele... Spíš co tam bude. Tipuju, no. Můžeš použít optiku jako dalekohled, co jsme našli. Tam mi tady nějak moc nepomůže. Myslíš, že tady by to... Ono to možná nebude tak komplikovaný, jak to děláme, hle. Já mám takový pocit, že z komára děláme velblouda. Jo, to je totálně ono, no. Já si myslím, že to nebude průchozí takhle. Husto. Když tak umřeš, co by se mohlo stát? Tady to jde. Ale je to tak trošku na hraně, co? Ježiš, mrtem zase ten sliskej. Plazící se. Říkáme jim slimáce, daťák. Já vím, že vy v Praze na ty horory reálného světa nejste zvyklí, ale říkáme jim slimáci. Tak, dobře, no tak slimák, no. Tak jsem zvědavý, jestli to za to bude stát. Nebude. Věci. A tak jako jo, no. Zase se to seká jak děvka. Hele? Jsi si furt jistý, že nebude? Možná já jo. Já svůj názor začínám poměrně razantně měnit. Tak to je jenom dobře. Tohle není špatný úlovek. A myslím, že tady nejseš sám. Myslím, že máš společnost. Tak já tu společnost nechám... Někomu se zalíbil, daťák. Já tu společnost nechám pěkně za sebou. Někdo tě chce osliznout. Bezvadný. Někdo se nemůže dočkat. Nejde otevřít. Kukni se doprava. A i ten schlastaný Ivan tady je normálně, vidíš? A je tam Ivan, no. Já miluju, jak Artyom si ma vždycky sekne do strany. Co to dole? Já vím, já jsem se překlik. Tohle mě tady štve. No. Fuj! Kříši Krista! Že víš co, to AKáčko je pěkný, ale začínám si myslet, že možná to za to zase tak moc nestálo. Tak běž, co se může stát? Něco tě sežere. Víš, že nějakým lidem se to líbí? Co? Být sežraný? No. To je takový ten vor. Jsou u toho na internetu plný archivy. Já nějak nemám nutkání tohleto zjišťovat, takže... Víš tam děti, veškerý svoje vor obrázky tweetněte datastorovi. Ne. Zavináš datastor na Twitteru. Nasrat.
Hele, myslím, že jsi došel na konec světa. Nalevo, nalevo, nalevo. Já jsem si povšiml, že tam jsou... Jsou tam jako chlapci, no. No, jsou, no, a jich tam hodně, je tam hodně chlapci. Tak pojďte i na loď, třeba tam najdeš gauč, jak jsme našli teda ve flautu. Já nechci. Tak se jenom sekneš, dostaneš tetanus. Jo. Ale vyber si, buď to budeš oslizený a seš ranej, nebo ten tetanus. Tak tam věděl, že tetanus způsobí to, že se ti úplně skřížej svaly a křeče. Jo. A křičí. To je pěkný svinstvo, co? Tak někomu se skřížej svaly a všechno tohle to i po těle těch videích, takže... Se mně líbí ten tvůj optimismus, že říkáš jenom... Au! Aha, tak to bylo rychlý, no. Že říkáš jenom někomu a ne všem, to bylo skutečně rychlý. 13 minut. No? Tak jo, no. Ale víš co, ber to tak, aspoň nemusíme 12 toho strávit debatama nad tím, jestli člunem nebo okolo. Nebo jestli tam vůbec jít. Tohle bylo ale teda pěkný svinstvo. Jak to, že mě sejmu na jedno plivnutí? No, kdyby si tam hodil to kvéčko. Jakože jsem hodil? Kdyby jsi tam hodil dvě ty kvéčka. Hmm. Pamatujte děti, pokud chcete přežít, tak se musíte předávkovat. My ne jenom, že máme blbý keci, my jsme ještě nauční. No. Víš? Nepochybně. Tak jak jsi dneska měl, daťák, když koukám na ten loading? A tak jsem přemýšlel, jak zrychlit loady u Exodusu a zjistil jsem, že to nijak nejde. Když jsme to včera dofixili, šel jsi už spát nebo jsi ještě něco dělal? Já jsem ještě musel něco dělat. Mhm. Pacha, on musel. Tak... Na čak 27 tady budeme ještě dlouho. Jestli to počítá do těch kilometrů, tak to bude zajímavý. Ale to by bylo ale dobrý loading, co? Mm. Co s každou kapitolou se prodluží o 20%. Já myslím, že s tímhle tím bychom mohli normálně pěšky dojít třeba do Brazílie a zpátky. Mm. Tak to je nepochybně tím, že to nemáš nainstalovaný na SSD disku. Jasný. Já ani SSD disk nemám, protože nejsem snob. No vidíš, no já mám 3. Já nevěřím na velkou SSD. SSD... Tu, víš co? Nevím, ale to jak je se jedno, říká velká lékárenská, tak je velká SSD... ...ňárská. SSDčkovská. Mám značně pěknější počasí. Máš no, hlavně... Protože já ti něco povím, jo. Jelikož nemám SSDčko, tak nemůžu vědět, o co přicházím. Ano. To je úplně ten nejlepší přístup do života. Víte, já neříkám, že to je nějak špatně. Já jsem úplně spokojený. Pořídíme až jedno SSDčko. Koupíš někde v Tesku vedle rohlíku za 2,50? Až budou... Už bude šíleně pomalý. Až budou levnější než hlína. Hmm. Zkoušíš, já... jo? Hmm. Ticho! Toliko k našim postupům. Ticho, jo? Já jsem nic neřekl. Ale podívej, možná jsem si zlomil kotník, ale aspoň jsem půl hodiny neobcházel okolo tady jedné říčky. Já jsem na to šel takticky. No a jak to nakonec dopadlo, viď? Jsem teďka viděl na internetu subreddit, kde lidi ukazovali účtenky ze supermarketu. Ne. A soutěžili o to, kdo měl nejdelší. Ale jenom těma popiskama, ne? No, jenom prostě no jako bez těch položek. No, no jasně no. Jenom že to jako je reklamama jako třeba... a tak. Bys vítejte normálně a tady nevěřil, tohle. No, věřím. Bys normálně nevěřil, že nějaký ty účtenky ale jsou věřil. Delší než 12letý dítě. Věřil. Ale ono můžeš mít tři bouchačky. No ano, protože tu jednu, tu poslední máš tu těžkou, že jo? Fakt jo. Ale nemůžeš ji nahradit za klasickou zbraň, což mě mrzí docela. Protože většinou ty těžký zbraně vůbec nevyužiješ. Já jsem ale myslel, že na Rangera můžeš mít jenom dvě, čověče? Dvě, ty co můžeš měnit dynamicky, takhle. Ale v Last Lightu to takhle nebylo. V Last Lightu... Kovek. Tam to bylo nějak omezený, ale nespomínám si jak. Ty si můžeš dělat ty ložiska. Jo. 10 součástek, takže můžeme mít kolik? Naťa, kolik je 5x20?
aspoň nějaká ta stovečka, viď? To bude stovečka, no. Tak můžeme mít stoložisek, já udělám lékárnu, jo, nebudeš mít nic proti. No, na to, že máme jednu, tak by se to hodilo. Tak já udělám dvě. Udělal jsi dvě, ale máme tři. To je, viď? A? To si normálně žijeme na velký noze. Mě by zajímalo, kolik to přidalo těch komponent. Dva. Já vím, že asi úplný hovno, ale... Tam jich je! Já bych to nepokoušel. Tam jich je tak strnu, a tak ne. Ale tam jich je tak strašně hodně. Je no. Je jich mnoho. Jako já chápu, víš co, apokalypsa, tak ono se to potom hemží. No já bych hlavně nechtěl vidět, co všechno muselo nastat, aby se to jako stalo tohleto. Vím si, že ti tam někde ve vodě pluje malá kalamára, nějaká malá kreveta a tohle. Já jsem se nedávno do... To byl já. Já jsem se nedávno dozvěděl, jak funguje evoluce a normálně mě to úplně šokovalo. Já jsem totiž vždycky myslel, že jako ty zvířata v té přírodě si jako vybírají. Jo. Hmm. Jestli jako chtějí mít delší ocas nebo delší drápy, protože jsem idiot, proto jsem si to myslel, jo, nemusí se ptát. Ale já myslím, potom že máš jsem... taky návštěvu. Ne, to se jenom něco zdá. To jsou ty vidiny. A pak jsem zjistil... jak ty naše cesty jsou stejný. Pak jsem zjistil, že ono ve skutečnosti to je tak, že oni si nevybírají, ono jenom ti, co si to nezvládnou vyvinout, tak prostě nepřežijou. A možná si budeš říkat, že to je očividný, ale pak si taky musíš uvědomit, že se tady bavíme o mně. Já vím, no. Ta historie se nějak opakuje. To jsou takový sviňáci. Jsou? Seriózně, to je jako když jdeš kolem hlaváku a flusne na tebe bezďák. No to se můžeš rozloučit se životem. V podstatě chytneš úplně všechno, co můžeš chytit. Leťák, jak přehodím zbraně? Kolečkem? Ne, já myslím házecí zbraně. Jo takhle, no. No, tak ten nůž už nikdy v životě neuvidím, OK? Takže, s bohem noži, rád jsem tě viděl. Když stiskneš kolečko na myši. Jo, víš co ještě, že tě tady mám? Já vím. Občas bych ti nejradši jednu vlepil, ale ve finále... To já tobě taky. Ve finále... A ty máš na to mnohem větší nárok než já. Ale víš co, ve finále seš přínosná společnost. Jo, tak... Tohle si zapamatujte všichni. A to je ten nejlepší kompliment, co ode mě někdy uslyšíš. Tam se jdem, viď? Asi jo. No to já... Jako abych byl přesnější, tak teď ty. No a spíš se jako plahočíme, než jdeme, no. Ale... Zase no, pokud ta cesta je pomalá, tak furt je to cesta. Hele, koukej na tohle. Ten tlumič nám ničí účinnost. Protože je i poškozený, že jo? Tam si... Počkej, klikni jenom na ní, jak vypadá ta dlouhá hlaveň. To je ona. Ale... Jo, už jí máš... A nevypadá, takhle, že by byla nějak hodně poškozená. Víš, co mě to připomíná? Toho Lugra. Jak byly edice Lugra, co měli dlouhou hlaveň. Jo. Tam ti plave zase kámoš. No, to mě ani nepřipomínej. Víš co, co oči nevidějí, to srdce nebolí. Pak to akorát bolí ten obličej, když ho poplušou tou korozivní tekutinou. To je fakt. Tak asi takhle no. Jdeš na dlouhou hlaveň, jo. Tak nebudeme tlumený, ale máme tlumený AKčko, takže... To je fakt. A tak asi nebudeme potřebovat tlumenou zbraň teďka. Nebo, já nevím. Ty, že to říkáš zrovna ty. Tak bylo nám vytýkaný, že jo. Hele, ona ta? Jak se tomu říká? Tyhle trubce z hajzlu. Ok, ba. Ono dole... Ono to dole má alternativní typy munice. Vedle toho RK, vidíš to? Má, no. Jak se to jmenuje? Co myslíš? Ta bouchačka! Sekáč! Sekáč, Kdybys mi to prostě řekl, já bych se tady nemusel plahočit hodinu. Asi mi líbí, že už opět nemáme lékárničky. Tak nemáme, no! Jež, neutop se. Říkej mi, co mám dělat. Když budu chtít, jak se klidně utopím... tam byla nějaká budka. Tam byla dvakrát. Budka. Rovně jdi. Jdi tam. No. Počkej. Tady je auto. Moje auto. Já nevím, jestli jsi to totiž všiml, ale tak trošku nemáme lékárničky, víš? Nevím, jestli jsi byl obeznámen s tímhle faktem. Pokud na tebe teď někdo neflusne, tam je to nějaký bunkr. To
vypadá spíš vedle. Jako nějaká rozvodna, ne? A tady vedle, nalevo, máš frata. Mmm, co by to mohlo znamenat? Vítejte. Pokud máte v sobě lepku a jste lidi, tak to znamená, že jste vítáni. Ano. Nabízíme kávu, čaj i sušenky. Co to je? Normálně to je jako v pohádkách, jak měla ta baba to? Tu chátku na kuří nožce, ne? No tak tohle není na kuří nožce, ale... Vypadá to... Tady... Tak myslím... To je ten novej duplet. Jo. To je ten vertikální místo... duplet. Vem to místo bastarda. Ale nemá pažbu, počkej. Ale tady je ta to... druhoválečná přilba. Počkej, tak když teď necháme bastarda, tak definitivně si z něj vezmeme udělatka. No jasně, to jo. Podívej se, co tam můžeš všechno na to dát, na tu brokovnici. Určitě ty dvě hlavně. To je ono. To vypadá jako něco z divokého západu. Jo, to není duplet, to je ten malý sráč. To je ta střelka, nebo jak jsi to jmenoval? No jasně, střelka. Střelka, no. Ta, co byla nově v Last Lightu. Mm. Větší účinnost. On tady totiž přečnost. Klasický duplet není, což mě mrzí. Je, Anča ho měla na zádech. No, ale nedá se použít tebou. To je bullshit. Bohužel. Takže ta dvojitá hlaveň akorát snižuje stabilitu, což já ne, jsem stejně nestabilní člověk, takže... jako prdel na hrnec. Takže takhle, viď? Jo. Vypadá pěkně, líbí se mě teda hodně. Ale tak je škoda, že nenechali i tu původní, že jo? Každý by si vybral. Je? Fotka vlka. Nevím, jestli by tady někdo měl zrovna tohle, ale... To je ten nejnasranější medvěd na světě. Tak. To je úžasný.